Takže na začátek chci říct, že tahle ta přednáška, vůbec si to nepředstavuju, že to je jednorázová akce. Vůbec nejde o to, že teď tady jsme a už příště to nebude, ale já bych chtěl, aby, protože jsme si to měřili doma a zkoušeli jsme dělat jiné přednášky, udělat takový jako kdyby rychlokurs, ale ten efekt je úplně nulový. Ne nulový, ale velice malý na to, aby lidé jako kdyby se zapojili a převzali zodpovědnost, převzali takovou radost prostě v tom, co jim Hospodin dal v dětech a co oni jim můžou předávat. Je to divné, ale prostě opakováním je to dobré, prostě opakovat ty věci. Takže kdy to bude příště, je to pravidelně, nepravidelně bych to udělal s tím, že když něco vynecháte, vůbec nic se nestane. Já na začátku většinou to opakuji. Mám takovou zkušenost asi, že jsme to probírali asi 4krát ty věci, zase asi 4 takové setkání byly a gradovalo to. Jo? Čím dál to bylo lepší, že i ti lidi mezi sebou, a to bych chtěl, abyste se mezi sebou prostě začali, aby tady nebyl jeden člověk, který vám bude něco povídat, ale aby se to zcela prakticky i mezi sebou řešili a v podstatě, když my tady nebudeme, nebo vy budete ve svých církvích, tak abyste mohli ovlivňovat nejenom ty svoje děti, ale i to okolí. Prostě nezávisle na nás. Za to všechno, co tady je, tak chci poděkovat církvi, která nám to tady uvolnila, apoštolské církvi a vlastně Slovu života, které vlastně nám pronajalo tady ty prostory. Manželce, dětskám, všem, kteří se na tom podíleli. Robert, ten, který nám hlídá teď děti v Royalu. Aleš mě motivoval velice, ten mi to dal jako úkolovku, že to tady má být. No, jsem vděčný za to, že jste tady vy. Takže někteří mě znáte, někteří mě neznáte. Trošičku lehce se představím. Jmenuji se Pavel Bartík, tohle je moje manželka Pavlína Bartíková. Letos to bude 30 let, co jsme se vzali. Budeme slavit takové výročí. Známe se asi 34 roků. Máme 3 kluky, který nám požehnal a od začátku jsme měli touhu, aby ty děti sloužily Hospodinu. Já si myslím, že se to povedlo, ne díky tomu, že jsme dokonalí, ale díky Pánu a právě ty zkušenosti a tady ty věci bych chtěl vám co nejvíc předat. Proč vlastně tady to vzniklo? Mimo to, že mi to Aleš dal za úkol, náš pastor, že mám nic takového udělat, tak byl jsem požádán v církvi, kde jsme byli naposledy, abych vedl, nebo abych měl na starosti vlastně vedení, s Pavlínkou vedení dětské práce. My jsme tam pracovali s dětma, prostě nepravidelně jsme vedli besídky nedělní, jezdili jsme na tábory a když ta práce, jako když mě o to požádali, tak jsem pár těch besídek, jako kdyby měli jsme pár těch besídek a zjistil jsem jednu obrovskou věc, jednu velikou věc, že my se snažíme připravit těm dětskám úplně super program a ty rodiče to úplně přesně obrátí. Oni děti přijdou za týden a vy zjistíte, že jste něco dávali, ale ty děcka vám řeknou, no ale prostě doma to tak neřešíme. Doma je to úplně obráceně. Já nechci říct, že vedoucí besídek má řešit duchovní růst dětí, především jsou za to zodpovědní rodiče, ale mně přišla ta práce zbytečná a já strašně nerad dělám něco zbytečně. Jo? Takže jsem o tom přemýšlel, rmoutil, opravdu mě to štvalo. Vyloženě mě to štvalo a jednou jsem se o tom sdílel, teď už nevím s kým, a v podstatě mě řekli ti lidi, mě to potvrdili tady ty věci, tak jsem o tom tak přemýšlel a nechával jsem to být. Po nějaké době začali kluci sloužit v Royalu a přišli za mnou s tím, že děcka neposlouchají. A že ať dělají, co dělají, takže nemají autoritu. A povzbuzovali mě v tom, abych oslovil jejich rodiče. Tak jsem si říkal, tak to je dobré, to je jako taková druhá věc, ale já jsem moc malý na to, abych někoho poučoval. No a
Třetí věc, která nás do toho tak nějak dotlačila, byla potřeba toho, nebo ta touha těch rodin, těch rodičů, prostě jako kdyby se sejít, dát to dohromady a nějak posunout ty děcka dál. Jo? Nějak prostě poradit si, pomoct si. Takže to byla taková ta motivace. Prakticky ještě, co chci říct, to teď se nechci chlubit, ale měli jsme takovou věc před asi rokem v Zábřehu, 3 takové setkání a ti lidé, protože jsem je moc, některé jsem znal, ale moc jsem neznal, a nám později nás zvali domů, ukazovali nám, jak žijou, řešili jsme ty jejich problémy, ale hlavně oni se rozhodli, že budou víc sloužit nejenom Hospodinu, ale i svým dětem. A prostě od lidí, od kterých bych to vůbec nečekal, tak prostě jsme viděli změnu. Oni se potom i přihlásili do vedení besídek a tak dále. Tím chci říct, že vlastně mám z toho radost. Jo, říkám to dobře. Fakt je obrovskou radost, že není efekt tady sedět a odejít, ale já bych chtěl, aby to pro vás byla změna, která se už někde stala. Tak, ještě chci říct na začátek jednu věc. Kdyby někdo cítil, že mluvím o něm, tak prosím vás, to není o něm, je to o nějakém sousedu. To myslím vážně, protože to mě Pavlín vždycky nemluv konkrétně. Takže budu se snažit a moc mi to nejde. Tak. Kolega v práci mi říká, tak co ti tvoji kluci? Já mu říkám, ty tak ten jeden se chce ženit, on už je ženatý, chce se ženit a ten druhý to, on se chce ženit v dnešní době, no není blázen. Říkám, není, on je křesťan. No to já vím, ale ty jsi takhle zblbnul. Říkám, jsem ho nezblbnul, on prostě miluje Hospodina a dělá ty věci, protože chce. No to mi přijedem, kluci, jedem za Bartíkovým a to tam udělám. To si s ním popovídáme, s tím mladým. My mu to vysvětlíme. Protože já mám 15letýho kluka, mi říká ten kolega z práce. Tak u něj prostě jsem ztracený. Já ho vůbec nemám pod kontrolou. Ten ví všechno, co se týká ženských, já si myslím, že překonal mě jako rodiče a nemám mu co dát. Tomu 18letému, tak to už jsem dávno vzdal a o tom nejstarším, to ti ani nebudu povídat. Takže, jestli ty si myslíš, že to máš v rukách, mě říkal ten můj kolega, tak se velice mýlíš. A já jsem musel uznat, že já to v rukách nemám, ale Hospodin to u nás v rukách, v té naší rodině má. A já bych chtěl, abyste to taky věděli, že když vám budou kolegové se smát, všechno možné prostě, tak musíte vědět, že ty děcka prostě jednou pustíte, ale Pán Bůh to má v rukou. Tak, nevím, co tam máte napsané, ale já tady mám na začátku dát dětem to nejlepší. Co znamená dát? Myslím si, že kdo má rád děti, tak chce dát dětem to nejlepší. Co vlastně je tím podstatným? Co můžeme těm dětem dát? V dnešní době a v dnešní zemi a v dnešních podmínkách můžeme v podstatě úplně cokoliv. Já nevím, že by byly nějaké děti, které by prostě nějak trpěly, myslím, materiálně, ale co je to nejlepší? To je potřeba si uvědomit prostě v hlavě. Co je to nejlepší? Co jim můžeme dát? My jsme to přijali tak, že jsme chtěli, aby z nich byli učedníci. Ještě než se narodili, tak jsem o tom přemýšlel. Já teď nechci mluvit o manželství, to by tady bylo úplně jiné téma dlouhé, jenom o výchově dětí teď budeme mluvit. Takže máme děti, ještě než se narodili, já jsem toužil po tom, aby se stali božími služebníky. A tohleto bych chtěl, abyste to měli v srdci. A my je budeme muset pustit, ty děti. Jednou na začátku si řekneme, budou učedníci. Ale já to vidím, ta maminka, ona by je strašně ráda měla pořád u sebe. A my je budeme muset pustit. Řeknu vám příklad.
Stavili jsme domek. Já odbočuju, ono to tam vůbec není napsané. Já jsem měl plnou hlavu starostí a přišel za mnou jeden nejmenovaný syn, budu se snažit nejmenovat. A v té pubertě mi říká, tati, prostě, co to tady takhle děláš? Víš, já nebudu komentovat, jak to stavíš, ale takhle to dělat. A já říkám, a proč bych to takhle nedělal? No, já mít půl tvojí výplaty, tak se zbalím, odjedu do Afriky, postavím si plechovou boudu a budu na misi. Puberťák. Jsem si říkal, mlčel jsem. Napřed říkám, jsem se nedělal srandu. Jak jsem o tom přemýšlel, pak se mě to dotklo. Říkám, myslí to vážně nebo ne? Co mám na to říct? A čím dál víc jsem o tom přemýšlel, jsem si uvědomoval, jak jsem slabý. Jak ho nechci pustit. Jak si ho držím, jak mám s ním představit. On to řekl kvůli tomu, že jsem mu něco nechtěl na té stavbě dělat. Ale rozumíte mi? Jsem si uvědomil, že my ty děti musíme pustit. A jestliže oni budou chtít. Mojí povinností je, opravdu povinností je povzbudit do toho. Prostě běž. Já ti přidám, postav tu plechovou boudu, protože já umím česky. Ale jestli ty umíš jejich jazykem, já ti tam pošlu. A můžu vám říct, že nás to volalo. S manželkou jsme o tom hodně přemýšleli. Takže tady je ten začátek, než se narodili, a tady je to, co bylo dál. A to prostě vy ty děti máte na určitou dobu. A snažte se ten čas využít. Je to 3 dny, co mi jedna sestřička říkala, já na tu přednášku nemůžu přijít, protože já jsem tak zklamala. Já bych tam byla ráda, ale už co mám dělat, už se nedá nic dělat. My jsme rodiče, pořád jsme rodiče. Když ty děcka budou dospělí, můžeme je ovlivňovat. Modlitbou, jakkoliv. Tak. Zatím všemu rozumíte? Super. První velmi důležitý klíč k úspěchu, máte to napsané. Proč píšu, že to není hlavní? Protože si myslím, a přišel jsem během rozhovoru těch lidí mezi sebou i sám na to, že to není nejhlavnější, ale je to jeden z velice hlavních věcí k úspěchu v tom, aby děti šly za Hospodinem. A to je to slovo, které jsem vám tam už napsal. Pamatuje se to úplně perfektně. Až budeme příště, tak si zapamatujete 5. Mojžíšova 6. kapitola, 7. verš. 5, 6, 7. Ale to až příště. Dneska budeme mluvit 5, 6, 1 a dál. Takže toto jsou přikázání, nařízení a práva. Čtu z Bible, jo? Kterými vás Hospodin váš Bůh přikázal vyučovat, abyste je dodržovali v zemi, do níž táhnete a kterou máte obsadit. Aby se zbal Hospodina svého Boha, bedlivě dbal na všechna jeho nařízení a příkazy, které ti udílím, ty i tvůj syn a tvůj vnuk, po všechny dny svého života, abys byl dlouho živ. Poslouchej Izraeli a bedlivě je dodržuj, tak se ti povede dobře a velmi se rozmnožíte v zemi oplévajícím mlékem a medem, jak ti přislíbil Hospodin Bůh tvých otců. A teď je tady to zvolání. Slyš Izraeli, já bych řekl, slyš církvi, slyš nevěsto Kristova. To je pro vás. Slyš Izrael. Hospodin je jediný Bůh. Hospodin je jeden. To je to zvolání. Hospodin je jeden. Budeš milovat. Ano. Hospodina svého Boha. Z celého svého srdce. Z celé své duše. Z celé své síly. To je prostě... Někteří lidé si říkají, budu milovat Boha jako sám sebe. A to je úplně blbě. Já znám tolik lidí, kteří se nenávidí. Budeš milovat. Nechci tady kázat, ale zkuste se nad tím zamyslet. To není něco, on je někde Bůh, ale to je prostě, ty to budeš dělat. Jestli já řeknu svému synovi, budeš to dělat, co to znamená? Že od něj očekávám, že to udělá. A jestliže můj otec, Hospodin, mi řekne, budeš milovat, co on očekává? Že se na to vybodnu? Neočekávám.
On to chce, on potom touží. Ne, že mi to náhodou dá nějak do hlavy. On chce prostě, abych to činil. Úplně. A tato slova, která ti dnes přikazují, budeš mít zase kde? V srdci. Budeš je vštěpovat svým synům, budeš o nich rozmlouvat. Jo, rozmlouvat. Když budeš vstávat, když půjdeš cestou, když budeš uléhat, vstávat. To je prostě pořád toto budeš mít na srdci, budeš to přerávat. Když je vštěpovat, a to si řekneme příště, co to znamená. Když budeš sedět doma, nebo půjdeš cestou, když budeš uléhat nebo vstávat. A potom je uvážíš si je jako znamení na ruku a budeš ji mít jako pásek mezi očima. Proč? Budete si představit, že tady pořád něco mám. Zavazí mezi očima. Tady. Mezi očima není na čele. To je tady. Tady budu něco mít. Tady si to uvážu. Milovat Hospodina. Není to kázání, je to jenom proto, že to je jeden velice důležitý klíč k úspěchu. Jestliže chceme něco předat, tak děcka, oni vás, to neříkám vám, že jste děti, jako ty vaše děti vás prostě uvidí úplně průhledně. Úplně prostě můžete dělat, co chcete. Vy dokonce můžete udělat chyby. Ale když tohleto máte ve svém srdci, že chcete milovat Boha, že chcete jít za ním, oni vám to i odpustí. Ty chyby. Věřte tomu, odpustí vám to. Příklad. Moje manželka nenávidí rozbité sklo. Nevím, jak vy ženy na tom jste, ale moje žena je úplně, ona se popínkuje z toho. Když spadne sklenice, teď se to roztříští, jo, a teď je to na zemi. A to se jí stalo. Může se to stát? Nám se to stalo. Jedno. Měli jsme pubertální děti. Co udělala Pavlínka? No, zlobila se. Já jsem to nevěděl, byl jsem venku, přišel jsem do kuchyně. Co tady je? Co tady děláš, taťko? A už to začalo. Prostě to rozbila. No a ještě ty mě nadávej. Znáte to, že? Teď to slyšel jeden syn dole, že máme na patro. Teď říká, brácha, volá, brácha, pojď sem. A druhý, přijď taky. Přišli kluci, mám takový stůl. Sedněte si, kluci. To říkali ty bráši, si sedli. 1, 2, 3. A ten jeden říkal, opři si ruku. Takhle si sedli, jak si opřeli. 1, 2, 3. Přesně, jak v hospodě, tak seděli. A teď ten jeden se zavolal a říká, brácha, teď budeme pozorovat, jak tento spor budou řešit naši rodiče, aby jsme se poučili. Oni vás pozorujou. Neodpustí vám vůbec nic, pokud nebudete za Pánem. On to obrátí proti vám a budete pokrytci, kdybyste cokoliv dělali. Já nechci, abyste byli pokrytci. Přísloví 22.6. Zasvěž už chlapce do jeho cesty, neodchýlí se od ní, ani když se stárne. Alešovi se líbila jedna věc, já jsem si to vůbec nevšiml, já jsem tak povídal o tom a on mi říká, to jsem ještě nikdy neslyšel, když chcete, aby po vás něco zbylo, tak co můžete udělat? Neukládat si poklad na zemi, ale v nebi. To je napsané v písmu. No, neukládejte si poklad. Dobře, tak to tam máme, ale já věřím ještě jednu věc, že když my zemřeme, odejdeme a dáli Bůh a bude tady další generace, tak jediné to, co po nás zbyde, už nebudou ty domy a já nevím, co všechno. Ale to, co do těch děcek vložíme, tam zůstane. To je prostě to, co jim dáme, to po nás zbyde. A to, tím, já vás chci stále povzbuzovat a motivovat. Jo, abyste si uvědomili, že to má smysl. Rozumíte mi? Rozumíte mi? Dobře.
tady napsané rady v práci, nemám co dát. Určitě chodíte do práce, setkáváte se s různými lidmi a teď ti lidi přijdou a řeknou, co já mám dělat s tím mým nebo s tou mou, teď ona udělala to a tamto. A my můžeme dát spoustu moudrých rad. Ale já jsem se naučil jsem se vyčkat, až se mě lidi zeptají. Protože dát nevyžádané rady je zbytečné. Ale hlavně těm lidem v práci říkám, jestli chceš, aby ten tvůj syn, ta tvoje dcera prostě z tohoto problému vyšli a chceš to opravdu vážně, tak prostě její srdce musí být blízko Hospodina. Tvoje srdce musí být blízko Hospodina. A někteří to samozřejmě odmítají. Ale jakákoliv polovičatá rada, kdybych vám, těch rad tady mám spoustu toho napsaného. Ale je to zbytečné, když to není podloženo tím, že půjdete za Hospodinem. Jestli mi rozumíte, je to jenom taková psychologická rada. To není na nic. Tak, mám tady napsané, vychovávat děti znamená vychovávat sebe. Je to ve vašich rukou, je to vaše rozhodnutí. Vychovávat asi vlastním příkladem. To je úplně nejlepší. Jo? Shodneme se na tom, nebo vás manipuluji? Ne. Tak kdybych vás manipuloval, mě zastavte. Jak vlastním příkladem? Jestliže, a už jsem to slyšel, jedna rodina mi řekla, no víš, tak já mám teď už ty děti, oni mají 9 let, tak já už do toho kostela nemusím jít, tak jsem jim říkal, tam, ať už to už jsou schopní sami, tak ať běžte sami a já už teď budu doma. No? Slyšel jsem. A spoustu dalších a dalších negativních věcí, kdy rodiče jako kdyby něco dělají z tradice, ale není v tom život. Není v tom ta upřímnost, není v tom ta šťáva prostě. Není v tom Boží duch, Hospodin. A co teda můžeme dělat? A já nechci, aby to bylo na oko. Jestliže vás děcka uvidí, děti nebo někdo cizí, že jste v ložnici a tam se modlíte a jsou náhodou pootevřeny dveře, tak oni půjdou potichu kolem, budou to vidět a já si myslím, že se zapamatují. A to nemusíte nacvičovat nějak před nima, abyste se vylepšili, že oni uvidí, že milujete Pána. Měli jsme 2 děti, byli hodně malí, ještě jenom 2 děti jsme měli na začátku, to je asi to období, možná jsme měli 3. na cestě, nevím, to bych to. A přátelé nám půjčili chatu. A možná ty děcka byly tak velcí, jak tady ten kluk. A blbý a na chatě prostě zlomili luk. To se může stát, že? No a protože jsme chtěli tu věc napravit, tak jsem říkal, nic kluci, zlomili jste luk, musíme to slepit, musíme to dát pořádně dohromady, zamotat a tak dál, ale tady prostě nemám to pořádné lepidlo, kterým bych to udělal. Nevadí, dívejte se, půjdeme tam do té vesnice, přejdeme tady ten les, není problém, koupíme lepidlo, dáme to dohromady v pohodě. Takže jsme vyšli, já jsem tam měl naplánované, všechno spočítané, že přijdu ještě, když bude světlo, jenomže moje kroky a kroky dětí byly trošičku jiné. My jsme tam přišli a ten obchod byl zavřený. Nějakou, já nevím, co to bylo, prostě bylo zavřeno a s tím, že paní přijde později. Tak jsme čekali, paní přišla, dala nám lepidlo, říkám super, paráda. A teď, když jsme šli zpátky, tak už jsme nemohli dojít. Opravdu jsme nemohli dojít. A já jsem si říkal, fíknem to přes les, jenomže to už byla tma, nebo prostě jako snákalo se, nebo já nevím, jak bych to řekl, ale nebylo to vhodné a já jsem neměl mapu, nic a neznal jsem ten terén. Tak jsem si říkal, půjdeme po silnici. A po té silnici už prostě ty děcka nemohli. Chvilku jsme je nesli prostě a už jsme nemohli ani mít. No a
na té silnici nejezdili moc auta. Fakt nejezdili, jako. A tak jsme si říkali, nebo já jsem si říkal, kluci, tak dívejte se, děláme dobrou věc, děláme tady to, dáváme to dohromady, vy už nemůžete, já už vás nemůžu nést. Prostě pojďte, jdeme se modlit, třeba někdo přijede a zastaví nám. Ale to nebylo na oko, že bych to myslel. To nebylo ani, že bych byl úplně zoufalý, ale to bylo prostě konkrétní věc a budeme se za to modlit. Bůh se oslaví. Jestli on bude chtít, zastaví ho to, jestli ne, nezastaví. Já můžu je vést k Pánu a Pán se jich dotkne. Poklekli jsme, vstali jsme z té příkopy, přijelo auto, které vůbec nejelo, jednou se mávlo, zastavilo nám, dovezlo nám kosek k té chatě, jsme vystoupili, poděkovali, zašli, všechno v pohodě. Maminka byla, nevím, jestli byla tenkrát s námi, byla s námi. Tak ty jsi toho byla, já si nepamatuju. Bylo to tak? Jo. Takže, a tohle to ty děcka uvidí. Jo, a takových příkladů spousty. Když vidíte druhé lidi, můžete se na ně dívat. Když jsme ze začátku přišli do církve, někde k Rudkovi, tak jsme tam přišli, já jsem si říkal, pozvali mě tam. Ale to byl dům, kde sedělo zhruba 70 lidí. Odsunuli se židličky, odsunulo se všechno na bok, nebo takhle, ten nábytek se dal na bok, doprostřed se dali židličky, natáhali se elektrika, jako mikrofony a všechno do všech pokojů. A prostě my jsme to viděli, že ti lidi jdou za Hospodinem. Že oni prostě celý dům v době totality prostě úplně, říkám, bylo 70 lidí. A tohle to má vliv. Ne na nás, ale i na jejich děti, protože jejich děti znám a vím, jak funguje. Viděl jsem rodiny v Olomouci za totality, jak fungovaly, protože, říkám to proto, protože já pocházím z nevěřící rodiny. Mě nikdo nikdy neřekl Hospodin. Ale předtím, než jsem se oženil, jsem uvěřil, pak mi právě Rudek řekl, že se nemůžu ženit, protože si chci vzít nevěřící děvče. Ale to zkrátím. Ona uvěřila, vzali jsme se. A já jsem začal od nuly, protože nikdo nikdy mi nic, jak vychovávat děti a jít k Bohu, jako kdyby neřekl. A tak já jsem furt koukal na všechno. A hltal jsem to, co ti lidé dělali. A i na vás se budou dívat. Nejenom děti, ostatní lidé. A tak, když jste tady spolu, tak já vím, že můžete jeden druhému dát spoustu věcí a spoustu příkladů. I lidé, kteří neznají Hospodina, kteří slouží tady tomu světu. Příklad. Nejmenovaný můj šéf se mě zeptal, Pavle, mám investovat X, nebo říkat kolik milionů do toho veteránu, který je ve Spojených státech a přivést ho. Vyplatí se to? Jsem si říkal, šéfe, teda jestli chceš klečet v duchu před šrotem, to není moc moudrý nápad. Ale mlčel jsem. Neříkal jsem mu nic. Když jsme jeli na služebku, tak mi říká, Pavle, kam vlastně investuješ tolik peněz, co ti dávám? Říkám, aha, tak máme hypotéku, máme 3 děti, tenkrát byli na školách, tak jako pořád je co. A on má furt tendenci víc, větší zisky. A má dost, 3 domy. Ale teď ho nechci vůbec o něm mluvit, vůbec ho nechci jako negativně, aby ho nějak zhodil. Ale on prostě, jeho Bohem je firma. Ale tenhle ten člověk, proč to říkám, mi řekl, mimo jiné, my spolu budeme do 90 pracovat, protože sociální systém je napitel. Pavle, jdem do toho, budeme budovat firmu. Ještě v 90 letech. Taková motivace. Ale znovu nechci to, já to mám v sobě. Tak. Ale co chci říct, on mi taky řekl jednu věc. My to děláme protože já to, co mám, tak mám rodinu. A já bych rád té rodině. A to je jediná motivace, on mi to řekl, že to je jediná motivace, která ho tlačí dál. Že ty věci, které dělá, že může předat. Takže i lidé, kteří neznají Hospodina, chtějí předat ty věci, ty nejlepší věci dál.
1. Korinským 13:11. Dokud jsem byl dítě, mluvil jsem jak dítě, smýšlel jsem jak dítě, usuzoval jsem jak dítě. Když jsem se stal mužem, překonal jsem to, co je dětinské. Ten vlastní příklad. Včera jsem mluvil s jedním synem telefonicky. Říkám, můžeš mi říct nějaký příklad? On už je dospělý. A říkám, můžeš mi říct nějaký příklad, ať něco řeknu tak jako lidem. Co tě oslovilo, že jsi prostě šel více za Bohem? A on mi říká, tak já už jsem to tak nebral. Vy jste to prostě automaticky jsme šli na procházku, teď jsme šli po mostě, potkali jsme nějakého škaredýho pána a ty jsi se s ním začal bavit o Bohu. Jsem si říkal, tak asi to je normální. Pak jste šli, dělali jste sbírky, šatstva, nás to strašně bavilo, já jsem to bral, že to je normální. Když byla povodeň, to byli malí, tak prostě jste pomáhali lidem, nám se to líbilo, tak to bylo normální. A když potom brácha za mnou přišel a říká, ty, ale ta povodeň není jenom tady, už jsme byli větší, pojedeme pomáhat na povodně, tak to je právě z toho, že jsme to tenkrát viděli. Protože já jsem mi to neřekl, aby jeli pomáhat někam. A oni si to pamatovali. To mi řekl včera do telefonu. A další věci. Takže oni uvidí, co budete dělat. Když jsme chodili na zvláštní školu a vyučovali tam děcka a měli tam s nimi něco, tak ten malej byl se mnou. On to viděl. Viděl to, když stříhám nechty lidem, kteří neumí se o sebe postarat a mají takový krátké ruce. Byli u nás doma. Ti lidé bydleli u nás doma. Nebo byli u nás, tak, neříkám. Jezdili často. Bydlela u nás další rodina, 3 měsíce, kteří měli 2 děti. Jo? A prostě fungovali jsme, byli jsme vlastně 2 rodiny v jednom malém bytě. Oni měli 2 děti, my jsme měli 2 děti. Oni to viděli, všechno to viděli, že se to dá. To nemusíte potom těm dětskám něco vykládat, jestli mají jít za Bohem nebo ne. Prostě oni to uvidí na vás. A já si myslím, že i u vás ve vašich životech je něco, co těm dětem můžete předat. A co prostě za to stojí. Víc než nějaká dokonalost v čemkoliv. Jo? Když uděláte něco dokonalého, tak oni vidí tady to, že se zastavíte s někým, okomí, on říká, ten pán se mě nelíbil, ale ty jsi se s ním začal bavit. A děti ví, že když je, to neví jenom děti, to ví manželka. Já jsem známý tím, že když jdu autem, tak beru stopaře. Ale téměř každý stopař, který k nám přijde do auta, slyší evangelium. A oni to prostě berou automaticky. Já nenávidím, já prostě musím jezdit ráno do práce. A já nemám rád, když je mám prázdné auto. Teď se mnou jezdí Pavlínka, jo. A ráno jsem ještě takový to, ale normálně fakt beru lidi. A ty děcka to ví. A tak nemají problém stopovat. Žili, já nevím, kde byli všude, že? Ve Španělsku, já nevím, po celé. Jeden rok byl jeden klub v 11 zemí Evropy, prostě stopoval v létě. Ale to nechci chlubit se, prostě oni to vidí a tak to dělají. A jestliže uslyší, že vy se věnujete lidem, uvidí, že prostě děláte ve sboru něco a za to vás ještě tlačí ti lidi a smějou se vám a vy s tím bojujete, když jsou už pubertální ti děcka. Prostě nechápou to, kroutí hlavou nad tím. Říkají si, taťko, proč to řešíš, já už bych to dávno zdal. Ale oni vidí, že bojujete. Oni budou to samé dělat. A stalo se nám to. Těžké věci. Tak. Mám tady napsané evangelizace s dětmi, sbírka šatstva, nástěnka. My jsme nástěnku. Kolikrát nám rozbili nástěnku. Plakáty. Když jsme vylepovali plakáty, to mi taky říkal. Včera zrovna mi říkal. Já si vzpomínám, jak jsme jezdili s těma plakátama. A my jsme objezdili tolik vesnic. A já si pamatuju, tam 100 lepil a tam 100 lepil. Budete. A to bylo pro Hospodina, pro ty akce. Tak. Pokračíme dál. Jak na to? Řekneme si, no dobře, ty tady povídáš, že už to všechno zmákl, ale já takový nejsem. Já prostě, já jsem z rodiny, kde jsem to neviděl, mně to nejde, a moji rodiče se rozvedli, já jsem dítě
z dětského domova. Já to prostě nezvládnu. Já když tohle to slyším, tak se rozčilím většinou a řeknu, tohle to ti říká ďábel. Protože pamatujte si, jestliže Hospodin vám svěří děti, tak on nedopustí to. On vám nedá nic, co byste nezvládli. Jestliže budete mít 2, 1, žádné dítě, nebo 9 dětí. Pán Bůh ví, že to zvládnete. On nedá nic nad vaše síly. To prostě není, já vás chci povzbudit, to není nad, že ten soused to má jinak. Pán Bůh ti dá k tomu moudrost, jak to udělat. A ty si nemusíš vymlouvat a zapomeň na nějaké vymlouvání, že jsi vyrůstal v rodině, kde ti máma pila. Zapomeň na to, že jsi vyrůstal v rodině, kde prostě se dělaly hrozné věci. No prostě vykašli se na to. Já vím, že to máš pod kůží, ale ty se můžeš změnit. A Bůh chce, aby se změnil. Amen, slyším? Aha. Dobře. Rozumíte mi ještě? To je dobře. Takže uzdravení z minulosti. Jestli jste všichni jako děti křesťanských rodičů a všechno víte, tak v podstatě není co řešit. Já takový nejsem. Tak jsem se u toho zdržel a to, co mám, tak chci předat. Ne teorii, praxi. Mám tady napsaný jeden rodič, rozvod rodičů. Co s tím? Já jsem to prožil, bylo to nepříjemné pro mě a na základě i téhleté věci jsem uvěřil, že v podstatě jsem nechtěl jít stejnou cestou, jak šli moji rodiče, chtěl jsem jít jinak. A víte, co se dělo? Já jsem šel ještě hůř, než ty moji rodiče. Rozumíte mi? Byla nějaká laťka a já jsem to nechtěl. Ale prostě ten svět bez Boha. Já jsem nevěřil tego. Mě tlačil dál a dál a dál a dál. Takže já dneska vím, a Pavlín, co jsem to, ona mi nevěřila, Pavlín. Já jsem vždycky říkal, víte, nebo víš, Pavlí, já kdybych nepoznal Boha, tak já dneska jsem několikrát rozvedený, možná ve škarpě žiju jako bezdomovec a nenáviděl bych se sám sebe. A to učinil Bůh, ne moje moudrost, ne moje schopnosti. Mám to pod sebou. Když jsem měl, já teď nevím, 40 let, myslím, tak jsem si pozval oba rodiče na své narozeniny, protože oni bydlí úplně jinam. Pozval jsem je do restaurace a chtěl jsem jim říct, prostě ať mi odpustí. Protože jsem to pochopil. Furt jsem z začátku si myslel, jak oni mě všechno jako trápili, co mi všechno udělali a cítil jsem se jako takový zraněný. Na začátku, když jsem byl malý, tak jsem prožíval to, že za rozvod mojich rodičů můžu já. Bylo to ve mně. Později jsem pochopil, že už to tak není a nemohl jsem se z toho střepat. Ještě později dál jsem pochopil, že oni potřebují Boha. Dál taťka uvěřil. Je tady, můžete se ho zeptat. Dál, ale já jsem se s tím furt nemohl vyrovnat. On přišel za mnou a řekl, ať mu odpustím. Dělal jsem to. Ale furt jako jsem věděl, že to není dobré. A až jsem mi dal k sobě u toho stolu ve 40 letech, nebo já nevím, 45 mi bylo, nevím, tak jsem jim říkal, ať mi odpustí. Prostě, protože i já jsem nesl ty svoje chyby. My totiž pořád chceme, aby ten druhý se změnil. Aby v tom manželství, v té rodině, aby fungovalo to dítě perfektně, jak já chci, ale co já můžu ovlivnit? Můžu ovlivnit to dítě? Můžu. A co můžu ovlivnit víc? Sebe. Je to tak? Sebe samotného. Vlastním příkladem. Já když budu s Pavlínkou, víte, kolik ona na mě vidí chyb? Pavlí, je to tak? Tak. Ona na mě vidí chyby. Myslíte, že já ty chyby na sobě vidím? Ne. Je to tak? Je to tak? A když ona mi tu chybu řekne, já ji nevidím.
Udělám s tím něco? Asi sotva. A když začnu vnímat, co mi říká, začnu přemýšlet nad tím, tak můžu dělat dvě věci. To je blbost, co mi vykládáš. Synku, to je blbost, co mi vykládáš. Oni děcka rádi provokují. Ale vnímat. Oni totiž někdy řeknou takovou věc, že když se nad tím zamyslíte, tak vás to posune ještě dál. Dál k Hospodinu. A když mi ta manželka něco řekne, tak já musím, aby to bylo v pořádku, fakt poslouchat. A pak to třeba probírám s Pánem. A Bůh mi řekne prostě, změň to, udělej to. A čí to je rozhodnutí té ženy? Ne, moje. A já můžu s vlastním životem si udělat cokoliv. Já teď můžu jít a takhle to vžduchnout. Můžu to udělat? Můžu. Rozhoduji sice něco, ale je to moje věc, moje rozhodnutí. A tak i vy v rodinách můžete udělat cokoliv. Ne co manželka, ne co ten manžel udělá, ale vy osobně si můžete rozhodnout. Udělat to. A jste za to zodpovědní. A tak jsem poprosil rodiče odpuštění. Další věc. Ty jednáš jak rodiče. To je prostě klasika. Víš, naši to dělali taky tak a já jsem lepší. Ono to sice našim nefungovalo, mně to taky nefunguje, ale to je tak pohodlný. Mně se líbil jeden syn, který říkal, no já bych se taky rád oženil a já bych byl rád, když ta moje manželka mi bude dělat toto a budeme dělat to a to. A já říkám, a co když ona to bude chtít, ale úplně jinak? No ne, tak se to nedělá. A já říkám, jak nedělá, ale ona to bude dělat úplně jinak než my. No to já ji musím přesvědčit, že to je lepší. A co je lepší? Co je lepší? Rozumíte mi? A tak to máte, toto chápete, manžele. Ale co s dětma? Co je lepší? Někdy, teď nemluvím o těch malých, těžko se jim naslouchá, jo? To jsou takový ti, když se jich zeptáte, čekáte další dítě a zeptáte si, co byste chtěli, kluka nebo holku, a oni vám odpoví klokana, tak to ještě nemusíte řešit. To jsou malí. Ale pak, když jsou starší, je potřeba naslouchat. Takže změna v minulosti, vzetí zodpovědnosti, tady mám napsáno. Jestliže jste byli nechtění dítě, to znamená, že vás rodiče nechtěli, že se s tím nemůžete smířit. Je to ve vás, je to v kůži, je to úplně pod kůží. Znovu říkám, miluje vás Bůh, který se neplete. A musíte odpustit vlastním rodičům. Měli jsme tam kluka, který neznal svoje rodiče, který byl v domově, v dětském domově, pak udělal šílené věci. Prostě dělali rozkrádačky, hodně poškodili člověka, jako fyzicky napadli ho. Byli zavření za to ti lidi. A když jsme potom to rozebírali s těma lidma, tak jsem zjistil, že vlastně oni neumí žít. Ti kluci byli zvyklí na tety. Oni měli tety kolem sebe, v tom dětském domově. A on, když chtěl navázat vztah s nějakou ženou, tak prostě on v ní viděl tetu. A co udělala teta? Teta dala polivku, teta mu řekla, co má dělat, teta mu dala peníze, tety se ptali, jestli může jít ven nebo ne. No ale v manželství to poslední škatl, že? Jestli může jít, si budu dělat, co chci, už jsem dospělý. Ale všechno ostatní chtěl po ženě. A jak myslíte, že to dopadlo? Tak ne. Ti lidé se prostě rozvedli, mají děti a ty děti v tom všem, v tady tom marastu pokračují. A strašně blbě se jim pomáhá. A já chci říct, že jestli jste z takové rodiny, nebo máte někoho takového, tak je potřeba mu říct nebreč nad tím, že jsi byl v dětském domově. Byl Hospodinem a Pán Bůh tě proměnil. Tak, jak proměnil mě. Ano, přestávka už.
Tak jo. Takže přestávka.